Ahoj děti, stranu nadepsanou, devět, prázdný obdelník. Zakončíme druhým cvičením. Co děláme nejdříve? Čteme zadání, tak prosím. Vládli jste to? Prohlížej první cvičení a vyber. Jeden řádek zkusíme společně. Přečteme si ho. Ilona nese... Dvě zlaté medaile a sedm stříbrných medailí. Je tato věta pravdivá nebo není? Tak se na to musíme podívat do toho prvního cvičení. Já tady využiju i to druhé, takže jde nám o Ilonu. Hledám Ilonu, beru to od zhora. Tady, našel jsem Ilonu. A o jaké informace mi jde? Dvě zlaté medaile. To je schodné. Sedm stříbrných. Jo, to je také schodné, takže tady zakřížkujeme ano. Rozumíme? Výborně. Takže přerušte video a další dva řádky zkuste samostatně. Za chvíli si porovnáme řešení. mám radost, že už to máte hotové, tak jedeme dál. Využij této stránky, Ivana nese šest zlatých medailí a dvě stříbrné medaile. Já si ještě vyměním pastelku, takže hledám Ivanu. Tak Jana Vít, Pepa, Olina, Aneta, kde pak seš? Tady! Ivana a jdeme porovnávat informace a pozor. Hledáme 6 zlatých, ale tady je 7 a dál už nemusím ani číst. To už se liší. Takže tady zaškrtávám ne. A jak jste udělali další? Milena nese 8 zlatých medailí a dvě stříbrné medaile. Tak, Milena. <těk> tady, Milena. A teď ty informace. Tak, použil jsem modrou. Osm zlatých, to odpovídá. Dvě stříbrné, tady je jenom jedna, takže to už neodpovídá, takže další ne. Tak, vrátíme se do toho cvičení, ještě jednou to označíme. Tohle byl pravdivý výrok, nebo pravdivá věta, a tyhle ty dvě byly nepravdivé. Tak, podíváme se na to řešení. No, samozřejmě, že to máme stejně. Dělali jsme to podle prvního cvičení. No a já bych k tomu ještě přidal. Vy ještě si můžete trošku víc hrát tak. Můžete si dávat mezi sebou otázky. Třeba, kdo má čtyři stříbrné medaile? Zkuste to najít. Tak, hledáte čtyři stříbrné medaile a zjišťujete, že čtyři stříbrné medaile má Olina. Takže tohle je jedna možnost, jaký otázky si můžete dávat. Nebo kolik zlatých medailí má Aneta? Najděte, jak to budete dělat. Najdete si Anetu a hledáte její zlaté medaile. Tak to je další možnost, jak pracovat s tímhletím cvičením. Hodně štěstí!